Dobré, jo? Tak dovolíte mi točit kamera, jo? Ano. Na TikTok, Facebook nebo YouTube, jo? Dobře. Tak, nevadí, jo? Ne. Tak. Jaké máte potíže? Jaké máte potíže? Krční páteř. Krční páteř? A mezi lopatkama. A tady? Mhm. Tady, jo? Palec, ano. A palec. Mhm. Tady bolí, jo? Tady. Tady bolí. Zevnitř. No. No. Spíš u toho kloubu, no. Bolí tady, no? Tento kloub nebo tady? Tady tento, v tomto místě. Tady, jo? Mhm. Není kloub, jo? Kloub nebo? No, jak je ten kloub, tak tam. Bolí tady, jo? Mhm. Moc? Jo. A je při práci už to. A krční páteř, jo? Mhm. Tady. Ano, Aha, tam, tady, jo? ano. Mhm. To celé, no. Tak ruka nahoru. Obě nahoru. Mhm. Dolů. Dobré. Tady, tak. Kde bolí? Jo? Aha, tak, dobré. Tak, zkusíme. Tak, trochu dolů. Mhm. Tak. Tady, jo? Mhm. Tak. Mhm. Tak, zkusíme. Bolí tlačit, jo? Můžete tlačit.
mě za tím krkem křupe, když otáčím. Mhm. Tak zkusíme krku. No, od volno. Mhm. Ne? Jo. Od volno, ne? Mhm. Od volno moc, No. ne? Státí, jo? Jo? Asi. Jo. Jestli vy A uznáte. zkusíme. Aha. No, od volno, jo? Ještě tady mám. Tady. Tady na této straně. Tady, jo? Tady, jo? Ano. Tady, jo, moment. Mhm. Tak zkusíme. Mhm. Dobre? Dobre, je? Jo. Stačí, jo? Tak teď opravím tady, jo? Jo. Tady, jo? Mhm. Tak zkusíme. Kde tady bolí, začneme, jo? Tady. Tady bolí? Tam. Tady, Mhm. jo? Mhm. Asi tady. Mhm. Tady? Mhm. Tak zkusíme. Jaké? Ještě bolí. Ještě bolí, jo? Mhm. Tak zkusíme, jo? Mhm. Tady, kde bolí, látíme, jo? Tady, někde tady. Mhm. Kde bolí? Tam. Tady? Mhm. Aha. Teď zkusíme. Jo, už se to uvolňuje. Lepší, jo? OK, Mhm. jo? Teď zkusíme. Dobré? Mhm. Aha, Je to tak. lepší, no. Když do 50-60% to stačí, jo? Jo. Zkusíme, jo? Tak. Mhm. Bolí? Mhm. Tak zkusíme. Jo. Dobré? Stačí? Stačí. Aha, teď zkusíme ještě trochu. No. Aha. Aha. Tak zkusíme. Mhm. Udvolno, Jo, jo? OK, uvolňuje se. jo? Mhm. Tak. Teď zkusíme, dej mi. Tam dobrý. Ten dobrý. A... Moment, tak. Mhm. Tak. Buď lepší. Tak zkusíme. Co to Ne, je? tady. Tady Dobré? furt to v tomto Ještě místě tady, jo? ještě. No. Tady místo, jo? Mhm. Tady, Tam, jo? tam přesně, no. Tak. Tam je dobrý, Ano. na levé. Mhm. A ta prava bolí. Tady bolí? No, tím nechtem jo. Mhm. Tak, zkusíme. Tak. Nohy. Mhm. Tak, tady. Jenom tyto. Zkusíme. Dobré? Dobré? Ona je to moc už namožena. Ano, No. zkusíme. Takhle jo, ale Aha. jenom v tom jednom místě Tady, mi jo? to drží, no. Právě, že Tady. tady přesně v tomto No, klubu, jo, na tady tom klubu, klubu, no. Tam, Tady, jo? no. Mhm. Tam to je, no. Zkusíme.
zkusíme. Lepší? Jo. OK. Mhm. Tak, zkusíme tady. Tak, zkusíme. Moment. Tak nebolí, látíme, jo? Moment. Dej víc, dej víc. Tam. Tady víc, jo? Jo. Tak. Tak zkusíme. Je Dobré, jo? lepší. Stačí, jo? Dneska stačí. Dneska stačí. OK, jo?